Huawei App Gallery, oficiální sponzor letošního ročníku Blitz šampionátu, si pro nás opět přichystal speciální akci, ve které můžeme ušetřit nemalé peníze při nakupování tanků, bedniček nebo čehokoliv, co si zamanete. Od 1. do 29. listopadu máte možnost získat až 30% cashback z vašich nákupů v Huawei App Gallery. Respektive 30% cashback za první transakci, 10% cashback za každou další. Cashback je získáván ve formě Huawei Points, což je virtuální AppGallery měna s kurzem 1 ku 1 vaší měně. Zároveň počínaje 18. listopadem získáte možnost vyzvednutí 50% slevových kuponů na všechny vaše nákupy v AppGallery. Stačí se otevřít aplikaci AppGallery, vyhledat tanky ve vyhledávači a rozkliknout promo banner, přes který se dostanete do hry. Ve hře zamíříte přímo do obchodu, vyberete vámi požadovaný goodies, dáte koupit a ve volbě platební metody můžete využít libovolnou platební metodu, včetně právě Huawei Points. Po proběhnuté platbě stačí vyzvednout získané Huawei Points. Pokud nemáte, třeba podobně jako já, žádný Android zařízení, kde byste rozdělili App AppGallery, v popisu videa naleznete odkaz s návodem, jak se stáhnout na počítač emulátor, kde docílíte virtuálního Android zařízení přímo ve vašem počítači a můžete tak plnohodnotně využít tuto promo akci. V popisu naleznete také všechny ostatní důležité odkazy ohledně promo akce, rovněž jako odkaz na AppGallery Discord, kam se můžete obrátit v případě jakýchkoliv dotazů. Užijte si vše, co si pořídíte a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu uh, si povíme něco o stroji Royal Panzer, o novém tanku, který uh, se dá aktuálně získat uh, v Black Friday eventu uh, za úplně naprosto šílenou, neskutečnou, nechutnou, vysokou částku. Uh, CCA 7000 korun. Uh, ten odhad je 200 až 300 dolarů. Záleží taky, kolik jste goldů měli na tom vašem účtě před začátkem toho Black Friday. Ale v podstatě, kdybyste chtěli koupit na nějaký nový účet Roin Pans rá, opravdu vás to vyjde na nějakých 200, 250, 300 dolarů. Což je strašně, strašně moc za osmičkový premiák, jako naprosto šíleně moc. Uh, statistiky tohoto tanku ovšem nejsou úplně špatný. Uh, máte docela slušný armor na věži, máte díky této radlici, která je Space Armor, docela pěkný armor uh, tady vepředu. Respektive uh, to, že ta radlice zakrývá vlastně ten váš armor profil. si často neví v podstatě kam střílí, takže uh, vám dávají uh, bouncy, což je určitě mega příjemný. Uh, Nemáte moc dobrou pohyblivost, 42 maximálka, to je docela slabý. Jste spíš takový heavy matko. na druhou stranu máte velmi dobrý dělo, nabíjte nějakých... Nechci kecat, plácnu, 5,5 sekundy. Máte APCR jako goldovou munici, což je velká, velká výhoda, 260 pene krásný goldy. I ta AP není vůbec špatná, 9 stupňů deprese na tom děle. Celkově ten tankost není, není vůbec špatný. Já sám Uh, jsem se na ten tank nedostal na rovinu uh, ten tank mi za, nestojí za, ta, za takový jako peníze opravdu fakt ne takže uh, já rojim panstra nemám ale naštěstí uh, máme Firsta máme tady Firsta, který rojim panstra má a uh, poskytl mi jeden mkovej replay uh, právě pro účel tadyhle toho videa přímo na toho rojim panstra takže já firstu děkuju uh, a díky tomu, že je First třeba největší platič, který ho znám, tak vlastně tady to video vzniklo. Uh, takže můžete do komentářů podíkat Firstovi. Uh, bitva na v podstatě naprosto ideální, na i, ideální mapě. Vinice, naprosto skvělá mapa, uh, můžete takenout naprosto bez problému, já to posunu trošku. Tak, můžete takenout úplně bez problému, takhle midiánek, tadyhle, tady pozičku klasicky. A to je v podstatě asi nejlepší pozice, kam s tím letím tankem můžete jet, pokud jste high tier. Ale pokud jste low tier, máte proti sobě devítky, mají nějaký konkverory nebo nějaký devítkový heviny, který právě můžou hrát, vás můžou counterplayovat tady na té druhé straně toho midu. Pak bych se asi rozhodoval třeba je do ruiny, nebo prostě to zahrát nějak alternativně, ale v tomhle matchmakingu je tady ta pozička naprosto úplně skvělá, protože máte dobrý turret armor, ano uh, dobrý. Uh, ten turret Armor rozhodně je relativně spolehlivý, minimálně v tom, že vždycky na vás musí nepřítel mířit. Což se nedá říct úplně o každém metku. Uh, tak tady FIRS už dostává nějaký bouncy z druhé strany. Můžeme odhadnout, co to je tigre tady. Uh, takže to bude nějaký low -tier. A nebo to bude CDC, bude to CDC. Uh, takže CDC, střílí first z ruin. Uh, Takže on si to správně odsouval, nechce ztrácet HP, uh, když už jsme u HP, HP 1537 není vůbec jako zas tak málo na osmičkový metko, uh, plus jakoby, že fakt co si budem, uh, ten tank vypadá mega pěkně, samozřejmě dostal PBR texturu a je hezký, fakt jako, se ty nové tanky daří v G, keep it up, keep it up uh, takže First tady přeměstuje, opět uh, snaží se najít nějakou halon pozičku, což se mu tady krásně povedlo. A číhá. Přesnost dělá vidíte, že, že je kruh docela malý a opět další bounce. Uh, tohle to byl bounce od toho 28 Defendera, který kempí někde vzadu. No a First zase má času dost, uh, zatím mi neumřel ani jeden tank na žádný straně, ačkoliv ten škort, toho škórpa jsem zakřikl, ok. Uh, Každopádně drží HP, chce držet HP, takže rotuje po mapě. A uh, koukal na minimapu všiml se, že, začína, že nám začínají hořet ty duiny. Uh, jede tam to CD, tady King Tiger, takže uh, jede sem pomoct. Takže tačko tamhle. Bohužel tady uh, efektivita střelby. Není jedna úplně z nejlepších, ale uh, to v zásadě nebude zas až tak vadit, jak pak uvidíte na konci. Uh, Tady stihl first ještě Turánu, bohužel si ho lowroll, no takže Chimera ho zabila. No a vidíte, že s adrenalinem 4,5 sekundy reload, což je na 225 alfů, jako naprosto nádherný. Jako to je fakt moc pěkný. Se zoufalstvím ten tank pak nabíjí 5 sekund, to znamená, že s adrenalinem třeba 4, 2, 4 3. Upřímně, já, já se začínám pohrávat jakože s myšlenkou, že ten tank chci, ale pak prostě se podívám... Jako v podstatě jenom na název tady toho videa vyplatí se tank za 7000 korun. A bavíme se o osmičce. Takže jako tady bohužel je moje odpověď. Každopádně First z nějakého důvodu je tady v pořád full HP. Uh, sebral si tady kill, uh, 700 damage a už má 13 nabamcováno, takže ten armor se tady docela pěkně ukázal. A teďka si se pokusí si dojet pro to CDCčko. Uh, bitva je furt tak nějak vyrovnaná, skore 2-2, když se podíváme na minimapu, tak jediná akce u kepu, uh, kdy naši heavy teda kepuje, takže vy, vy, vyvíjí trošku iniciativu na ten enemy tým. A tady bylo krásně vidět, pojď, pojď to hečko, pojď to hečko, škoda, škoda. Uh, tady bylo vidět, že uh, ten tank, jak má tu radlici, tak velmi dobře ramuje. Jenom se to CDC dotknul a dotkl se ho dvakrát a bylo to v součtu... Já jsem to nesečetl přesně třeba 100, 150 HP, což je určitě příjemný. A už jsem viděl klipy, kde s tím rojím Pancerem prostě někdo naramoval devítkovou hevinu a sobě ubral 150, 200 a tý osmičkový hevině 250, 300, 400, což je jako opravdu pěkný. To uh, je škoda tady týhle tý rány. Jako přestá naramovat třeba špice ve full HP, uh, ve full speedu, tak, jako, tak by to mohl být teoreticky jenom za full HP. Tak, objevil se tady 28 Defender a bouncuje Firsta. Firsta už má 1940 nabouncováno a vygluje se tady. Po druhý bouncuje Defender Firsta. A, takže tady se nám začíná velmi, velmi hezky ukazovat ten armor. Bohužel třetí rána ze zásobníků už prošla. Firsta teďka pokusí zabít tu Chiméru, bohužel opět mu to někdo kill steal takže Takže Firsta teďka dropuje dolů. Bohužel, co je ne, jako velmi nemilé, je, že First je na dvě rány. A Defender má tři v zásobníku. Takže tadyhle, jako, já bych se, já, já být Firstem, tak bych se bál. Tady on souvá, tady bohužel bounceuje ránu, Defender mu dává a dává, dává mu low roll, no byl pravděpodobně goldy. First má teďka 316 HPček. A Gold 28 Defendra má 340 self. First dává ránu, a Defender dává low roll za 294. A já kdy, když jsem tady to viděl, tak jsem jako říkal, hm. Takže nejen, že klučina je prostě chodící reklama na štěstí na tanků z beden, na padání stovek tisíc goldů z beden, ale doslova i ve hře. Každopádně tohleto to uh, prostě k té hře patří, uh, za to se nemůžeme na firsta jakkoliv zlobit. Uh, takže sly, slyšeli jsme, že Defender vystřelil, Uh, anihilátor ho obouncoval, takže Fritz se tady hezky hečkem do boku pojistí ten kill. Uh, to znamená, má třetí kill, 3350 damage, uh, 2300 nabouncováno, pak jako hezká armor efektivita. A zbývá ještě ten Anihilátor, který dost možná teďka zabije toho tygra. A teoreticky by pak mohl zabít i Takže tady ta bitva ještě není úplně stoprocentně vyhraná, i když ten uh, an Anihilátor našeho týmu tak. Uh, má ještě hodně HP, tady, tady byl vidět uh, krásný ukázkový bagřík efekt. A tady krásný namočení tanku s PBR texturama. opravdu je ten tank jako moc hezky. A předpokládám, že First teďka nechá, je to anihilátora prvního, nechá ho spotnout toho enemy. Pak si, pak si jenom najde, uh, najde nějakou ránu. Uh, ten anihilátor anemácký, nevíme, kde je, a schovává se tamhle za kamenem. Uh, už jsem si začal myslet, že ujel někam do města, ale uh, jako aniž bez toho, ani by ho kdokoliv spotl, se naštěstí nestalo. A First přijíždí a bohužel bounce toho anihilátora A efektivní, ef, efektivní zakončení bitvy, takhle nakonec, kdy. Uh, dal s rovým pancerem uh, hezký ramkill. Sice u toho umřel, ale má válečníka. Bude mít MK, takže bude mít uh, po peči 8.5 tučný vývar kreditů. 186 tisíc je fakt jako hodně pěkný zárobek. A uh, pěkná, pěkná MKová bitva. 13 base expo, 3517 uh, damage to bylo teda, myslím si, že žádný asist ale byl tam, uh, byl tam ten na uh, nabancovaný damage. Takže tak. Efektivita střelby 27, 20, 20 18, to není úplně 10 z 10, ale to jako se nedá někdy nic dělat. Uh, bitva to bylo overall pěkná a velmi hezký showcase uh, toho, jak je Roin Panzer uh, na publiku. Ještě jednou děkuji moc krát Firstovi za tady tle, tenhle ten unikátní content. A nezbývá asi nic jiného, než vám moc krát poděkovat za sledování. A pokud vám video líbilo, určitě hoďte palec hore, uh, nezapomeňte odebírat a podívat se taky do popisu, kde jsou odkazy na všechny socials, odkazy na prostě naprosto všechno, uh, na co si smyslíte. Takže tak, děkuji moc krát, že jste koukali a vidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. A by the way, uh, jelikož tohleto video uploadnu 21. večer, doufám, že někdy kolem třeba 6., tak vy, až dokoukáte to, tohleto video, tak Čekujte ještě můj kanál, pravděpodobně uh, bude běžet i stream právě se Škodovkou, takže kdybyste chtěli vidět nějaký uh, pěkný Škodovka gameplay, budu moc rád, když dorazíte. Děkuji moc krát, mějte se a někdy zase. Ahoj.